Jeden z nejčastějších problémů, který vás může potkat při ježdění, je ten, že se do prostřed prkna, do motorového prostoru dostane voda, sání u karburátoru, nasaje tuto vodu a motor se tím utopí. Je velice jednoduché tuhletu závadu odstranit a koukneme se jak na to. Takže krok číslo 1 je ten, jak vůbec budeme zjišťovat, že motor je utepený. Pokud budete startovat a motor nenaskočí, bude pouze točit starter, zkuste to 2x, maximálně 3x, potom je úplně jasné, že motor je utopený a je potřeba udělat následující úkon. Ten spočívá v tom, že nejprve vyndáme tento kryt na svíčce, který pouze takto odklapneme. Vyndáme ho ven, což je pojistka na svíčku. Dále sundáme gumovou čepičku svíčky, neboli cívku. Vezmeme si klíč na svíčku, který je umístěn mezi nářadím. Vložíme. Svíčku povolíme. Je tam klasický závit. To zvládneme rukou. Tak, zde na svíčce poznáme, pokud je mokrá, tak je na ní takový bílý šlem, takže svíčku usušíme nějakým čistým hadrem. Poté, co vyndáme svíčku, si prkno otočíme do svislé polohy. A následně několikrát rukou otočíme tryskou. Voda, která je v motoru, nám odsud začne vytýkat. Následně si vezmeme startovací náramek a magnet přiložíme na spínač sem. V tento moment motor startuje na prázdno bez jiskry, což znamená, že nám veškerá voda, která je v motoru, vyplive sem dolů. Následně si prkno zase vezmeme, otočíme na stojan. Vrátíme svíčku, vrátíme cívku, pojistku a zkusíme nastartovat. Na závěr každého dne je dobré celý motor vyčistit sladkou vodou, a to nejlépe v Maríně na Mole, kde je možnost připojit hadici rychlospojkou. A použijeme na to tento speciální konektor, který se umístí zezadu do trysky, kde je sání do chladicího systému, tak to vložíme, zajistíme gumovým kroužkem, připojíme na hadici, zapneme si přívod vody, a nastartujeme. Necháme propláchnout na startovaným motorem alespoň 2 minuty. Následně klasické úkony, pokud máme vodu v motoru, necháme vypustit bilge pumpou a následně lubrikujeme, necháme odpočinout motor s otevřeným krytem a poté schováme a hlavně nezapomínáme nabíjet.